Zdar! Po dlouhé době vás vítám u další hry, která byla stvořena v RPG Makeru. Tentokrát se jedná o hru Střepy. A je to jedna z mnoha her, které točím od vás, českých nebo slovenských tvůrců. Tentokrát by měl být autorem Magnes, jestli jsem to pochopila blbě, tak se omlouvám, ale už je to taková doba, že jsem s tou úplně mimo. Každopádně, kdybyste si hru chtěli zahrát, tak samozřejmě odkaz ke stáhnutí budete mít v popisku. A teda, co můžete tak čekat zhruba od téhle hry? Jednak poměrně delší hrací dobu, takže to bude trvat tak 2 až 4 hodinky. Ještě sama nevím, jak dlouho nás to vyjde, kolik dílů z toho uděláme a tak, ale vypadá to, že z toho bude taková menší série. A co k tomu můžu říct, ponese se to v duchu vizuálního románu, takže to bude takové poklidnější, jde tam o naše rozhodnutí a celkově se soustředíme spíše na rozhovory než nějakou akci. Tak pustíme se do toho. Proč tady jsem? Sevřena ve vlastní pasti. Je snad něco, čeho bych měla litovat? Proč se pak cítím takhle? Ztrácím se. Už později na to litovat. Už později na to se s tím smířit. Kdo jsem a kým jsem byla. Už to nedokáži dál snášet. Už nemohu dál. Dobře, vypadá to, že holka je nějaká hodně pesimistická. Jedno. Jenom jednu věc bych chtěla vědět, proč. Snad jednou. A máme tu vzpomínky, čili budeme ukládat takhle do vzpomínek. Můžeme si uložit 16 pozic, takže využijem tady hned to první. Kde to? Já? Asi se mi to jen zdálo, nebo jsem tomu jen nechtěla dávat nějaký význam. Přesto jsem se cítila, jako by se to bylo něco změnilo. Mně ale stále unikalo co? Bylo to divné. Co se mi to jen stalo? Vždy jsem nad tím, ale jen tak namávla rukou a přešlo to. Bylo to prostě jednodušší. Přesto mi to připadalo dost divné, jako by to všichni ostatní věděli. Možná jsem to věděla i sama, jen jsem nebyla dostatečně silná si to přiznat. Jinak se zdálo, že žiju stále stejně. Vždy, ale když se mi objevila tato vzpomínka, ano, objevila s háčkem, myšlenka pochybnosti, nějak se mi vždy přešla a nezatěžovala se tím. Trochu jsem doufala v to, že mne tyto pocity jednou opustí. Nebo jen já se něco hloupě vymýšlím. Ale stalo se něco jiného. Dobře, máme tu nějakého Rakyho? Mohu s tebou mluvit? Ano. Už to pozoruji delší dobu, ale myslel jsem, že máš jenom špatnou náladu. Já jen. A nebo že se děláš jenom srandu. A o co jde? Co se mi tím snažíš říct? Promiň, nevím, o čem to mluvíš. No, já nevím, o čem mluví, tak řekneme, že nevíme, o čem mluví. K tomu všemu jsi ještě taková, jak jsi jen mohla. Zapomněla jsi na své přátele. Dokonce si i zapomněla, jak se schovala. Prostě, nejsi to ty. Jsi nějaká. Nevím, co se ti stalo, ale nevím, kde jsi se poděla. Prosím, zamysli se. Tak jako, co chceš po mně, já nevím. Počkej. Raky následně odešel. Dobré, takže asi trpíme nějakou psychickou poruchou, jo, ale kdo ví, co z toho bude nakonec. S tím to vypadá zajímavě. Pak jsem si to uvědomila. Pocítila jsem, jak jsem prázdná. Já měla přátele. Jak to, že mi nechyběli. Jak to, že jsem si toho nevšimla. Tentokrát už to nemohu jen tak přehlédnout. Přestože jsem si myslela, že je vše jako dříve, ale když jsem si pak chtěla vzpomenout, nešlo to. Co vlastně bylo dříve? Jak jsem se tady mohla cítit, že je všechno jako dřív? Proč? Co se to se mnou vlastně děje? I mé chování se změnilo. Ale jaká jsem vlastně byla? Cítila jsem se jako prázdná schránka. Jako by pod mou kůží nebylo ani maso, ani kost. OK, to je trošičku morbidní. Znenadání začalo pršet. Já ale stále nemohla najít odpověď. Co se se mnou stalo, nebo jak být zase sama sebou? Nebohé děvče, co děláš tady v tom dešti? Já si ale ani nevšimla, že na mě někdo volá. Všichni se schovali před deštěm a já se tam cítila světem opuštěná. Ani kapky deště nedokázaly utišit můj žal.
neboť na tom dešti nastydneš. A za rameno mě chytila neznámá ruka. Viktorie, OK, no ty máš teda pěkné červené oči, počúvaj. Pojď se schovat, ať na tebe neprší. Děkuji. Co jsi dělala v takovém liáku venku? Já jen přemýšlela. Já asi nejsem já. Ani jsem si to nějak neuvědomila, ale ze mne to jen tak vypadlo. Nevím si už rady, je to těžké. Trochu se mi to rozložilo v hlavě a chtěla jsem pak další konverzaci uniknout. Omlouvám se za potíže, já už půjdu. Ušla jsem pár kroků, ale náhle na mě zavolala. Myslím, že bych ti mohla pomoci. Ať jsem o tom pochybovala, svitla ve mně naděje. Otočila jsem se a vydala se k ní. Asi vím, co se ti stalo. A šlo by, aby bylo vše jako dřív? Snad ano. Tvé vzpomínky a tvé povahové rysy se roztříštily. Jak se to mohlo stát? To opravdu nevím. Tyto střepy se pak ukotvily v určitých osobách. Pokud by se ti je dokázalo najít. Byla bych to zase já. Snad ano. Nevím jistě, co by si měla dělat, ale zkusit to musíš. Děkuji vám. Ale jak poznám, že měla by si to v přítomnosti té osoby poznat? Dobře. S velkou nadějí a odhodláním jsem vyběhla ven. Měla jsem radost, že jsem se aspoň něco dozvěděla. Jen tak jsem běžela domů v tom dešti. Sice jsem nevěděla, jak přesně ji poznám, nebo kolik jich je, dokonce i když je najdu, nevím, jak své já získat zpátky. Přesto jsem se cítila, že teď už nejsem bezmocná, že teď už záleží jen na mne, jak to dopadne. Dobrá, takže hra se nám asi uložila, můžeme to uložit tady třeba na druhou pozici. O pár dní později, dobře, no zatím to vypadá zajímavě. Tohle by mě nenapadlo. Trochu mne nadšení přešlo. Popravdě nevím, kde mám hledat. A jak vůbec toho dotyčného najít? Dokážu je vůbec najít? Možná je nerozliším od normálních lidí. Co jen budu dělat? No, sezením doma se nic nevyřeší, to je pravda. Půjdu se projít. Stejně, procházet se jen tak. Možná to bude zase zbytečná cesta. Zkoušela jsem někoho takového najít už na mnoha místech. Přesto ani jednou se nestalo nic neobvyklého, anebo je také možné, že se mi přihodilo něco jiného. Možná jsem se jen praštila do hlavy a zapomněla na to všechno. Hele, to je dost pravděpodobné, ženská. Vypadá to, že moje cesta skončí dříve, než začala. OK. No, zdá se, že já už s tím moc nezmůžu. Jak tohle všechno asi dopadne? Ahoj! Nějaká čůza. Hyperaktivní, ahoj. Také jsi vyšla na procházku? Je tady krásně. Že? Ne. Ano. Dnes je opravdu krásné počasí na procházku. Já jsem Sačiko, pravděpodobně se to tak čte. Chodím tady na obchodku. Co ty? Co je to s tou holkou? No je nějaká hyperaktivní, počuvaj. Chodím na školu vedle, promiň, jsem jen na procházce. No, řekne mi, že tady chodíme na školu, co by ne, nějaká kamarádská. Nahoře se nám objevil jakýsi panel, takže předpokládám, že máme jít do zelena, takže řekne, že chodíme tady na školu vedle. Aha, to je skvělé. Přesto tě vidím poprvé, nebo ne? Rada tě poznávám, už jsme se viděli. No, tak můžeme říct, že jsme se viděli. Vážně? Nevíš kde? Vrať mi mou duši. Řekne mi, že na ulici. Na ulici? Aha, asi jsem tě přehlédla, promiň. Víš, možná bych ti mohla něco vysvětlit. Poslední dobou se nemám dobře, moje vzpomínky a osobnost se vytratily. No tak řeknem to druhé, asi i když to zní teda hrozně divně, ale nevím, proč bych se někomu měla svěřovat s tím, že se nemám dobře. Tak to nevím, jak se mohlo stát. A nevím, jestli ti s tím pomohu zrovna já. Asi budu potřebovat tvou pomoc. Jestli ti mohu pomoci, tak to ráda udělám. Chci, abych byla jako ty. Zkus si představit, že máš tu moc mi dát svou povahu. Zní to zvláštně, ale zkusím to. OK, Sačiko se rozplynula. Doufám, že není mrtvá.
Takže Sačiko byla jedna z oněch střepů. Cítím se nějak jinak. To je zvláštní. Sačiko? Už si vzpomínám. Já jsem jedna z tvých rozštěpených částí. Ano, ale... Sice jsem se rozplynula, ale odteď ti budu stále nablízku. A budeš mě moci vidět jen ty. A jen ty se mnou budeš moci mluvit. OK, takže nás nakonec zavřou do blázence. Protože budeme mluvit tady s neviditelnýma postavama. To je naprosto výborné. Nebo už v tom blázenci možná jsme, já nevím. Já spíš myslela, že už budu zase normální jako dřív. Ne, to už nikdy nebudeš. Ano, ale až spojíš všechny své úlomky dohromady. Do té doby to bude takhle. Ale neboj se, budu ti pomáhat. Dobře, začíná to být zajímavé. Uložíme si to zase na tu druhou vzpomínku. Dobré ráno. Dobré. Ono to vůbec teďka vypadá, že prostě asi budem potkávat vždycky někoho trošku jiného. Teďka je tady tahle ta veselá, sdílná osoba. Takže můžeme teoreticky narazit i na naše jako negativní vlastnosti. No, to nebude dobrý. Co hodláš dnes dělat? Ještě nevím, ale ráda bych chtěla být zase sama sebou. To si ale budeš muset chvíli počkat, no. To seš teda povzbudivá, počúvaj. Já vím, ale kolik těch střepů budu muset spojit? To opravdu netuším. No to já taky netuším. Doufám, že jich nebude 158. Ať by si to sama měla vědět nejlépe. No tak dík. To se ti řekne. Stále mám málo vzpomínek. To nevadí. Dobré je, že své střípky budeš sbírat postupně. Podle toho, jak moc tě daná povaha ovlivňovala. Od největšího po ten nejmenší... No tak to jsme u toho posledního úplně v prdeli, to nenajdem. Takže ty jsi má největší povahová část? Dalo by se to tak říci. Velmi důležitou věcí je, jak je přesvědčíš. Zde vidíš, jak na tom jsi. Pokud uděláš něco, co bude vnímáno kladně, vztah se zlepší a budeš blíže. Vidíš? Naopak, když uděláš něco, co nebude příznivé, jo, jak jsem říkala, no, se nám tam posunuje nahoru ten ukazatel. Tvůj vztah klesne. A pokud se ti nebude dařit, tvůj vztah bude stále horší. A pak budem naprosto v hajzlu. Aspoň, že to vidíš. Další důležitou věcí je, že budeš moci mi říct, jestli chceš o dalších něco zjistit. Aha, takže to budeš takový špech? Bude ti to stát nějaký čas. Ale mohu občas zjistit něco, co by se ti mohlo hodit. Možná také ne. Ale prostě ti aspoň něco přijdu říct. Tak to seš hodná teda. Rozumím. Asi půjdu ven. Dobrý nápad. Myslím, že mě z té sluníčkové kozy brzo jebne, ale dobrý. Nevím sice, kolik jich ještě zbývá, ale každým dalším zlomkem jsem blíže. Proto by bylo dobré nestrácet čas. A pokud mi bude přát štěstí, mohla bych další najít. Sice náhodné procházení není zas tak efektivní, přesto je lepší, než nedělat nic. Pravda. Nemohu chodit sem a tam bezmyšlenkovitě. Měla bych si vybrat místo, kam bych se chtěla jít podívat. Dobře, takže můžeme jít do obchodní čtvrti, okolí hotelu, anebo městské nádraží. Bych šla na nádraží. Tam to podle mě bude docela zalidněné. Spousta lidí jim cestuje denně kvůli práci nebo návštěvě známých. Každý den je zde spousta lidí. Jedním spojem se lze dostat i do Tokia. Sedla jsem si a čekala na další vlak. Ať jsem čekala déle, než jsem původně chtěla, tak vlak po 15-minutovém zpoždění dorazil. Hele, to se mi nějak nezdá. Mi neříkej, že tam mají takové velké zpoždění. Myslím, že na východě mají ty vlaky víc než přesné, ty. Přesto se zdá, že zde nikdo, koho hledá, není. Možná bych se měla podívat jinde. Dobře, tak zkusíme okolí hotelu, tam by mohli být nějací cizinci. Hotel na okraji našeho města. Vždy, když někdo přijíždí jižní cestou do města, je to první, co uvidí. Většinou jsou zde ale turisté. Lidé z města toto místo moc nenavštěvují, vadí jim, že majitel hotelu je také cizinec. No to jsou teda pěkní kreténi. Sedla jsem si na lavičku a chvíli si prohlížela hotel a jeho okolí. Přes všechen ten ruch, který byl okolem, jsem ale nepoznala nic nezvyklého. Asi zde také není někdo, koho hledám. Budu se asi muset podívat jinde. Dobře, tak zkusíme teda obchodní čtvrť. Rozlehlá obchodní čtvrť, jo, tady jsme byli večer.
Nachází se jižně zhruba 5 minut chůze od mé školy. Je zde spousta drobných podniků s jídlem. Je to velice rušné místo, zvláště zvláštní se procházet tímto místem, když jsem si nevzala žádné peníze. No, jsi dobrá taky. Doufám, že ten další střípek bude o něco inteligentnější. Procházka zabrala pěknou chvíli. Kamenná cestička mě zavedla až na konec dlouhé uličky. Zvláštní, nemám tady žádný divný pocit. Na to, že je tady spousta lidí, nevadí. Kam se podívám teď? No to mi řekni ty, už jsme byli všude. Tak zkusíme zase to nádraží. Spousta lidí, jo. Sedla jsem se a čekala na další vlak. Vlak přijel včas. Takže jsem nemusela dlouho čekat. Přesto se zdá, že zde nikdo, koho hledám, není. Možná bych se měla podívat jinde. V tom jsem ale ucítila ten zvláštní pocit, stejně jako tehdy. Něco mi říkalo, že je tady. Prodírala jsem se davem a hledala, kde ten pocit bude silnější. Přesto jsem tu osobu v davu nedokázala identifikovat, ale přesto tam byla. Tím jsem si byla jistá. Byla jsem ale odhodlaná, že ji tam najdu. Najednou ten pocit začal slábnout, světla vlaku zmizela, stejně jako má naděje. Nebylo o tom pochyb. Byla tady a nastoupila do toho vlaku. Nedalo se ale už nic dělat. Bylo pozdě a já se vydala domů. Dobrá, tak co si jsme se posunuli? Nevadí. Už jsem byla tak blízko. Dobře, takže můžeme říct, kde spát, anebo si nechat něco zjistit. Já bych šla spát, hele. Zkusíš to zase zítra. Máš pravdu. Zítra si sebou vezmu peníze a nastoupím do toho vlaku. Dnes už by se s tím neměla zatěžovat. Měla bys jít spát, ať máš sílu na zítřek. Tak dobrou. Po náročném školním dni jsem se vydala na hlavní městské nádraží. V podobný čas jako včera jsem vyhlížela onen vlak. I dnes jsem měla ten pocit. Nebylo pochyb o tom, že je tady někde se mnou. A proto jsem si koupila lístek a nastoupila do vlaku. OK. Procházela jsem postupně vagóny, abych zjistila, kde se nachází. Asi po 10 minutách se mi spatřila. Dobře, vypadá to, že mě jen tak neosloví. To budu muset udělat já. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Zkusíme takový veselý pozdrav, když v sobě máme ten střípek veselosti. Haruka. Zdá se, že mě neslyšela. Haló, promiňte, nevíte, kolik je hodin? Podívám se, je 16:37. Vypadá to, že jsme si dost podobné, promiň, že jsem ti vyrušila. Hele, to bych ji úplně neříkala, jako přistoupím k někomu a řeknu mu, že je mi velice podobný, tak mě pošle do prdele, takže já jí řeknu, že promiň. No to je v pohodě, stejně tady není co dělat. Myslím, že je skvělé být taková, jaká jsi ty. Je těžké být tebou. Co to je za otázku? No, dobře, já nevím. Zkusíme to první, i když zní oboje hrozně divně. Vážně? Možná... Dokázala by si představit, že ty jsi já? Zvláštní. Jen na chvíli, když myslíš. Wow, Haruka se rozplynula. Promiň. Co se to? Já? Všechno je už v pořádku. Tak, proč se cítím tak špatně? Omlouvám se. Ale musím se zase stát sama sebou. Já vím. Už je dost pozdě. Já se to bojím. Dobře, takže vypadá to, že tady ta holčička je taková víc ustrašená. Možná bude taková nemoc jako... Asi nebude mít úplně sebevědomí nebo něco. Uvidíme, co se z toho vyklube. Neboj se. Tady se ti nic nestane. Dobře, jdu spát. Fajn, to bychom měli. Máme druhou součástku. Dobré ráno. Dobré. Je to až zvláštní, že mi doteď tyto zdi nepřipadaly tak hrozné jako dnes. Možná to je, vzhledem k tomu, že se ti vrací také vzpomínky. Cítím se nějak unavená.
jsem na tom stejně. Teď ale nemůžeš jít spát. Proč? Protože blízko je další. To je dobře. Ty to ale nechápeš. Ona dnes odjíždí. Natrvalo. To je zlé. Dobře, chápu. Ok, chápem to, to je dobrý. Rychle jsem se převlékla a vyšla z domu. Utíkala jsem na zastávku, která nebyla zrovna blízko. Bylo jasné, že i když to stihnu, budu mít jen velmi málo času na to, abych si s ní vůbec promluvila. K tomu všemu jsem neměla ani šanci si o ní něco zjistit. Tohle je velice špatné, nejen že o ní nic nevím, ale ani nevím, jak ji přesvědčit. Nesmím být moc uklopená, ale naopak nemůžu dovolit, aby nastoupila do toho autobusu. Dobrá, uložíme si to tady někde. Stihla jsem to, ale ne. Tohle opravdu není dobré. Autobus jede za zhruba 3 minuty, no tak to, aby spohla. Určitě tady někde je. Která to ale je? Ahoj. Taky čekáš na autobus? Zkusíme to s autobusem. Ano. To je ale hezké počasí. Kolik ti je? Tak to je debilní otázka. Je, no. Jak se máš? Ty jsi zdejší? Nezeptáme se, jsi zdejší. Nejsem. Jsem z vedlejšího města. Tady chodím na školu. My se známe? Ano a ne. Tak zkusíme, jo. Copak už jsi zapomněla? Aha, dobře. Počkej chvíli, já něco vyhodím. Zatím to jde dobře. To je zvláštní. Proč nedělají odpadkové koše přímo na zastávce? Proč je jen tak daleko? No, protože to asi není ona, víš? Počkat. I když se tak vzdálila, můj pocit se nezměnil. To znamená sakra. Ne, ne, ne. To není ona. No, já to říkám. Když se porozhlédnu, tohle musí být. To ne, nezbývá moc času. Ok, máme tu nějakou růžovou slečinku. Prosím tě, pomůžeš mi? Ty jsi její kamarádka? Zkusíme tu kamarádku. Ne. Jsi zvláštní, víš? Líbí se mi, jak vypadáš. No tak bych ji úplně neříkala, jako, že je zvláštní. Když to samozřejmě, mě by to třeba potěšilo, jo, ale... ne, řekneme, že vypadá dobře. No, díky. Jak se jmenuješ? Já jsem Inari. Nečekala bych, že se tady potkám. To je hezké jméno. Fajn, můžeme říct, že má hezké jméno. Díky. Je skvělé tě tady zase vidět. Prozradíš mi, jak to děláš? Mně to přijde všechno debilní. Budeme takový rozpačití jako ona. Jsi tak roztomilá. Ty vole, ty na to jdeš rychle. Vážně? Jo, ano, jistě. Až řeknem jistě. O tom nepochybuj. Děkuji ti. Přijel autobus a Inari do něj nastoupila. Do prčic. Jsem na to šla asi moc pomalu, co? Dobrá, takže si to asi naloudujeme. Zkusíme to znova. Musíme se rychle zbavit té první kozy. Ano, nevím. Když tak zkusíme nějaké nové možnosti. Zkusíme to ahoj, rozpačité. Ahoj. Kolik ti je? 17, myslím. Jak myslíš? Jak se máš? Fajn. My se známe. Ne. Já jen jsem... Aha, dobře. Počkej chvíli, něco vyhodím, to je stejné, dobře. Tak musíme to nějak udělat tady s tou slečnou druhou. Tak. Já nevím teda, no, zkusíme nenápadně. Prosím tě, pomůžeš mi? Já si zvláštní, víš, řekneme, že se mi líbí teda. Víme, že se jmenuje Inari, dobře. Možná zkusíme to nečekat, no, nevím, to zní divně.
To zní hodně divně, ale tak jo. Aspoň se dozvíme, co by nám na to řekla. He? A kleslo nám to do prčic. Tak zkusíme tohle ještě. Jsi tak roztomilá, bla bla bla. Čekneme, že ano. Děkuji ti. Ahoj. Jsem zpátky. Sakra. To není dobré, no to není dobré. Že je Inari roztomilá. Ahoj, teď se to nehodí. Budem dělat ehehe. Kdo pak to je? Aha, můžem udělat chybu ve jméně a tím pádem si asi jakoby... No prostě se nám to klesne, dáme, že Inari. Ahoj, chtěla bych být jako Inari. Myslíš, že bych mohla být jako ona? Já opravdu nevím. Jen si to zkus představit. To fakt nevím. A máme ji. Ráda. Inari se rozplynula. Už odešla? Ani jsem si nevšimla, kdy. No, jsi taky vypatlaná, viď? Není se čemu divit. Ona je opravdu tou, kterou bych chtěla být. Tak přece jen si mě přesvědčila. Tak to vypadá, že se ti to povedlo. Ano, půjdeme domů. Dobře, máme tu tři ty. To je pěkný. Ten běh mě tak unavil, že jsem nedusnula. Dobře, takže si to uložíme třeba sem. Uprostřed noci jsem se vzbudila. Bylo to zvláštní. Cítila jsem se malátná. Dostala se mi žízeň. Proto jsem zašla do kuchyně pro limonádu. Po pití se mi udělalo lépe. A šla jsem si zase lehnout. Haruko? Přišlo mi to divné. Přiblížila jsem se k ní. Děje se něco? Pojď spát. Nemám náladu na žerty. Pojď spát. Je pozdě. Haruka? Posloucháš mě vůbec? No ty krávo. Dobře. Koukám, že tu máme pěkné prvky hororu. Co se to stalo? A kde tu vůbec jsem? Cítila jsem se jen, že padám. Stále hlouběji a hlouběji. Neměla jsem tušení kam. Vyděšená jsem se postupně zvykala na zdejší tmu. Tmu, která byla všude kolem. Chvěla jsem se zimou a přála si jen jedno. Až otevřu oči a ti ráno. Po nějaké chvíli jsem se uklidnila, zjistila jsem, že už nepadám, ale ležím na studené zemi. Tenhle pohled mě nějak neuklidnil. Kde to jsem? A proč jsem tady? Protože tady patříš. Proboha. Haruko, co se ti stalo? Tady patříš a tady taky zůstaneš. No, tak to je pozitivní, děkuji mnohokrát. Co jsem si to našla za kamarádky? Co ode mě chceš? No, vidím to spíš na takový boj, jako v našem podvědomí, něco takového. Dobré ráno, Sačeko. Sačeko, kde jsi? Tady jsem. Nemyslíš si, že unikneš svému osudu? Sačeko. Tady. Sačeko, co se to děje? Už se nemusíš bát. Myslíš si, že utečeš? Dlouho jsme se neviděli. No, ty jsi taky creepy. Ne, ne, ne. Je mi to líto, ale budeš tady muset umřít. OK. Prosím, nech mě být. To nebude tak jednoduché. No, ty jsi taky výborná. Inari? O co vám jde? Ty nevíš? A ono je to tak prosté. He? Jen. Tě chceme sníst. O, dobrou chuť. Dobře, já nechci umřít. Jděte do prčic. Ne. Začala jsem utíkat dlouhou temnou chodbou. Z domy se rozléhaly všechny ty divné zvuky. A já, zasažená hrůzou, utíkala, co jen jsem stačila. Neměla jsem tušení, kde jsem, nebo kam utíkám, nebo jestli se dostanu zase domů, ale nic jiného mi nezbývalo, než doufat. Ulička se najednou rozdělovala, kterou si ale vybrat. Je jisté, že si musím vybrat tu správnou a jedinou pravou cestou, která tady je. Hele, ta pravá se mi tam nelíbí, takže půjdeme doleva. Rozhodnutí je ale na mě. Dobře, takže půjdeme doleva, jo? Schválně. Co jste to tady na mě narafičili? Zvolila jsem levou cestu. Došla jsem do slepé ulice Akrotsi.
Byla zde díra. Skočila jsem tedy dolů. Jako bych si ten pád na začátku prožívala znovu. Snad tentokrát už budu doma a bude této noční můře konec. Tečečky? Cítím se zvláštně. Pořád padám. Možná je tunel navrácení delší. Přesto není to už nějak moc dlouho? Ještě chvíli počkám. Dobře, myslím, že umřem. Cítím ještě větší zimu. Tohle není dobré. Tohle určitě není dobré. Není to dobré. Mm-mm. Kde to? Oh, to je pěkná, ale. Vítej. Hele, to je paní Stupňová. To je hezké. Ale já bych se ráda dostala pryč. Co pak nevíš, že musíš zůstat? Nevím. Opravdu nevím, já jen. Tak proč tady jsi? To také nevím. Ty vole, my toho víme teďka, fakt, jo. Ty jsi na to ještě nepřišla. Nepřišla jsem ani na prd, ne? Tak se vrať a přijdi, až to budeš vědět. Dobře, já to zkusím. Tak, uložíme si to na pátou pozici.